Vítejte na stručném představení produktu RTX od společnosti Interval Zero. RTX transformuje Windows do operačního systému reálného času. To vám umožní využívat naplno nejen všech pokročilých možností systému Windows, ale zároveň právě díky RTX máte možnost zpracování v pevném reálném čase. Takže aplikace, které vyžadují vysoký výkon a vysokou přesnost, mohou mít nejen prvotřídní uživatelská rozhraní, ale i schopnost pracovat deterministicky v pevném reálném čase. Pojďme se na to podívat trochu blíže. Máme zde systém Microsoft Windows s celým svým pokročilým ekosystémem vyspělých vývojových nástrojů a velmi bohatou softwarovou základnou. Nicméně mnoho vysoce výkonných aplikací vyžaduje skutečný determinismus a to je oblast, ve které zkrátka Windows selhává. Avšak když zkombinujete Windows a RTX, tak RTX transformuje Windows na operační systém pevného reálného času. Stále máte k dispozici všechny funkcionality poskytované systémem Windows a navíc oddělený real-time plánovač pro plánování real-time funkcí, které ve své aplikaci potřebujete. Toto samo o sobě poskytuje obrovský přínos pro mnoho aplikací. RTX je na trhu již více než 10 let a těch aplikací, které využívají RTX, je v současnosti více než 1 milion. Jak jste viděli, toto je platforma, která je užitečná pro mnoho různých vysoce výkonných a také vysoce přesných aplikací. Pojďme se teď podívat na typický případ. V tomto příkladu je použit běžně dostupný hardware s dvoujádrovým procesorem. Systém Windows, který zajišťuje výkonné uživatelské rozhraní, využívá plně obě dvě jádra. Avšak pro zajištění zpracování v reálném čase zde máme tyto zásobné karty. V tomto případě se jedná o nějaký signálový procesor, ale stejně tak mohou být použita například programovatelná hradlová pole nebo zákaznické obvody. Tyto rozšiřující karty tedy představují komponenty aplikace pro zpracování v reálném čase. Ačkoliv se jedná o výkonný systém, jsou s ním spojené i určité problémy. Především zde máme proprietární hardware, například tyto zásobné karty pracující na základě čipů DSP nebo FPGA. Takže ačkoliv používáme běžně dostupnou základní desku s procesory řady x86 nebo x64, máme zde rovněž jednoúčelové desky, které velmi často vyžadují složité vybavení vývojářskými nástroji. Mnoho těchto plugin karet má běžně svou vlastní sadu vývojářských nástrojů, své vlastní kompilátory i operační systémy. To vede k oddělení zdrojových kódů programů, často i k dělení vývojářských týmů, takže je zde mnoho softwaru, který je potřeba spravovat a integrovat. Externí karty se také mohou postupem času stát nejslabším článkem celého systému, protože jejich produktové řady se nemodernizují tak často a tak rychle, jako produktové řady procesorů Intel nebo AMD. Protože tyto karty vyžadují rozšiřující sloty, jako třeba PCI, můžete se dostat do problémů se škálovatelností kvůli omezenému počtu PCI slotů ve vašem systému. To vytváří několik dalších problémů. Například máte-li zde mnoho součástí, a to nejen z pohledu hardwareu, ale také z pohledu vývojářských nástrojů, tak máte také vysoké náklady za inženýrskou činnost. Výkonnost je problém, protože, jak již bylo řečeno, jste svázáni s mnohačetnou architekturou, vícero plány vývoje komponent, což může být omezující. Sestavování z mnoha součástí vede k dalším potížím, protože vám vnáší do systému vícenásobnou architekturu. A pak nakonec doba uvedení na trh. Protože používáte příliš komponent, ať hardwarových, tak i softwarových, řízení realizace takového projektu pak často přináší časové skluzy v plánu a ohrožuje tím dobu uvedení na trh. Pojďme se nyní podívat zpět na náš příklad, ale tentokrát s využitím RTX. Takže máme tady stejný systém jako předtím, ale zavedením RTX si vyhradíme jedno z jader pro real-time plánovač. Windows nám využívá druhé zbylé jádro procesoru. Toto nám umožňuje přenést veškeré zpracování v reálném čase, které probíhalo na těchto jednoúčelových kartách, na vyhrazené procesorové jádro z RTX. Tímto přesunem eliminujeme potřebu proprietárního hardwaru. A tak ve výsledku máme stejnou aplikaci se stejnými funkcemi, která využívá standardní, komerčně běžně dostupný hardware, běžné vícejádrové procesory z rodiny x86. Stále využíváme Windows a k tomu navíc RTX pro skutečné zpracování v pevném reálném čase. Z celého původního systému jsme tedy vyloučili proprietární hardware. Systém se nám tím celkově zjednodušil, máme pouze jedinou sadu zdrojových kódů pod jediným společným vývojovým prostředím, kterým je Visual Studio. To vše v důsledku vede ke snížení celkových nákladů.
Systém můžeme dále snadno škálovat. V tomto příkladu jsme sice použili dvoujádrový procesor, ale klidně můžeme aplikaci rozšířit na 4, 8 nebo až 32-jádrový procesor. RTX totiž podporuje symetrický multiprocessing a tak můžeme mít jeden plánovač pro několik real-time jader. Rovněž díky jednoduššímu hardwaru, jednoduššímu vybavení vývojářskými nástroji a jednodušší základně zdrojového kódu a použitím běžně dostupného hardwaru bez zákaznických desek se nám zkrátí doba uvedení na trh. Podívejme se nyní zpět na tento obrázek. Máme zde Windows, které když zkombinujeme s RTX, získáme operační systém reálného času. Ačkoliv toto samo o sobě je velmi výkonné, jedná se pouze o dílčí komponentu celé rozsáhlé platformy. Už jsme mluvili o tom, že základem této platformy je vícejádrový procesor x86 nebo x64. O čem jsme ale ještě zatím nemluvili, je komunikace. Tou může být v tomto případě Real-Time Ethernet, například Ethercat nebo Profinet, ale v podstatě se může jednat o libovolný jiný real-time komunikační protokol. Na vrcholu této platformy je vaše zákaznická aplikace, která využívá všech těchto komponent níže. Vše vyvíjíte v jediném vývojovém prostředí, kterým je Visual Studio. Toto byl tedy pouze krátký přehled o RTX a o platformě, která je nad ním vybudovaná. Na dalších videích, která naleznete na této stránce, se podíváme na některé detaily této platformy. Děkuji vám za váš čas a za pozornost.